Te je to pismo dežurnemu oficeru. Bůh tě ochraňuj, Marie. Uvidím se na frontě. Žvejku, kámo. V pohodě. Michale, ty vole, to bude dobrý. Nevzdávej to. Si vzpomeň, jaký to bylo, když jsme byli na škole. Ty vole, to bylo přece úplně jiný kafe. To jo, ale... Hlavně jsme nebyli vůbec zkušený. Herce jsme měli ještě větší polena, než jsou tyhle ty dva, ale... Co nás drželo pohromadě? Co nás drželo pospolu? Dej mi už pokoj. Omluvil jsem se. Já vím, že to občas přeženu, jsem blbec. Dan si tu nominaci zaslouží, tečka. Můj čas ještě přijde. Jo, jo, jasně, já jsem na cestě, já jsem v zácpě. Máš 10 minut, makej! Tak startuj! Cítil jsem obrovskou bolest v kolenou a pak mi nastříkali slzný plyn do očí. To snad nebude nutný, ne? Hlavně tam buď klidný, jo? Du kannst nicht mehr frei sagen, was du meinst. Heil Hitler! Au! Dělal jsem si prdel, nic si tam neleze. Jak naletěl, blbec. Hele, kluci. Ještě mám tohle. Po babičce. Zlatý, pravý zlato. Co na to říkáš, Erďáku? Ty vole, já ti nevím, no možná na konci to trochu dejchlo. To je život.